Tohle je káza z Píní a za chvilku dorazí a dnes začne v kuchyni. A můj bože, co to děláš, proč nám druhou šanci nedáš, potrstal si nás kuchyni, proč nám do ní strkáš kuchyni. A můj bože, proč se zlou, páči hůj nám náš bed kružku, bez ohledu zda jsme na vně, polky zlaté z nás budou v Píně. A země už je na Píně. A z tebe taky Píně. Tvár od tebe taky bude Píně.